Já jsem Anška Vrátková. A já jsem Barbara Stíbuková. A ještě bych vám chtěla představit naší třetí členku, Hanu Kopeckou, která tady dnes bohužel s námi nemohla být. Chtěl jsem vám představit pana Františka Kopeckého a jeho životní příběh, který se na první pohled zdá obyčejný, ale je to právě naopak. Život totiž nemůže být obyčejný, jestliže se odehrává z rok komunismu a jste věřící. František Kopecký se narodil 27. října roku 1947, matce Marie, rozené Bartošové a otci Františkovi Kopeckému. Dětství strávil v obci Hradky. Rád trávil čas v lese za chalupou a pomáhal s hospodařením. Jeho mladší sestry, Marie, Anna i Pon, byly od malečka vedny k pevné víře, kterou si každý z nich odnesl do života. Začal chodit do školy do Pečic a už zde se objevil první nátlak na to, aby vstoupil do pionýra a přestal s mistrováním kostela. Od páté třídy začal František dojíždět do Milína, kde nejprve chodil do tzv. Staré školy na Homoly a po dostavení nové školy začal chodit tam. Zde se kvůli víře a kvůli vstupu do pionýra na Františka vyvíjel stále větší tlak a často na něj bylo ukazováno jako na zpátečníka a tmáře a jak to vypadat nemá. Ovšem tento dojem se u jeho spolužáků nemohl uchytit, protože František získával výborné známky a za jeho pečlivost mu byly uděleny ceny vzorného žáka. I přes jeho výbornou kvalifikaci se František chtěl živit jako zedník, kterým byl i jeho tatínek. Ovšem, místní soudruzy rozhodli jinak. Chtěli naplnit nové učiliště na opravu zemědělských strojů, na které František vůbec nechtěl, protože doma žádné zemědělské stroje neměli. V té době, na začátku 60. let, se v učitelských novinách objevil výstřižek. Jestliže jsou-li předpoklady pro další vzdělání, tak se nemá vytvořit. Františkův učitel ho předal Františkovi se slovy nezapomeň ukradovat tatínka a on nezapomněl. Jeho tatínek tedy rozhodl, že nebude na nové učiliště, ale bude dále studovat. Nakonec se František dostal až na Matematicko-fyzikální fakultu Univerzity Karlovy v Praze a vystudoval pedagogický obor. Svým žákům se snažil dávat samé správné názory na žádné lži, na které byl zvyklý ze základní školy a snažil se školu změnit k lepšímu. Učil celkem 42 let a z toho 20 let řídil gymnázium Jana Nerudy v Praze a za jeho zásluhy v učitelství mu byl udělen řád akademických palem. Nyní žije se svou rodinou a svým vnoučatům i dětem se snaží předat to, co ho jeho život naučilo. Dalším generacím bych chtěl vzkázat, že to, co si prožil za svého dětství, nebylo nic příjemné a proto buďme opatrní. My bychom chtěli poděkovat všem, kteří nám pomáhali s tímto projektem a hlavně panu Františkovi Kopeckému. Jsme rádi, že jsme se mohli do tohoto projektu zapojit. Gracias.